OK, zdravím dámy a pánové a vítám vás u dalšího pokračování a dalšího dílu týhletý na jednu stranu super hry, na druhou stranu zase tak super hry ne. Hry jménem Until Dawn, takže já se opět budu lekat a opět budu skákat do vzduchu. K tomu, co jsme hráli minule, pokud vím, tak bychom teďka měli zřejmě začít experimentovat s tou ďábelskou deskou, že jo, nebo jak se tomu nadává, protože ji našli. Každopádně to se sami dovíme hned v tom, co nás čeká tady na začátku toho dílu, což znamená, že ta hra obsahuje ty cutscény s tím, co se stalo v předchozím díle, a proto se rovnou do toho pojďme pustit. Doufám, že si to užijete stejně jako já teda nevím, jestli si to extra budu užívat, a pojďme na to. Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy of Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. Whoa, hello. Somebody's getting a little friendly. Boom. Butterfly effect. Excuse me? Did you say something? Oh, did you not hear me with your sluttiness? Stop it! Mike, why don't you check out the guest cabin, the one I told you about? Yeah. All right. Did you hear that? What in God's name are you wearing? Here's our one-way ticket to the spirit realm. Watch out for that, Josh. He's a schemer. A tím to skončilo v podstatě. A tady vlastně se ztratila ta Jess. Jess! Tak jo. Jdeme pomalu pokračovat. To communicate with the spirit world, you must free your mind. Pro komunikování, že musí uvolnit svoji mysl. Generally give yourself over entirely to the will of others, sublimating your every desire to the whims of the spirit master, which is me. It doesn't say that. Něco o spirit masterovi. Will remove their garments at my sole discretion. Chris, come on, this is serious. I'm deadly serious. No, nevypadáš moc smrtelně vážně. Yes, please. Okay then. Let's see what happens. Předem upozorňuju, s touhletou hračičkou se nikdy nezahrávejte, lidi, tohle to fakt není prdel, jako. Abrakadabra, udělat si z toho prdel? Ne, budeme to brát vážně, protože když už tak tohle fakt není prdel, tahle věc. Is anyone there? Will you reveal yourself to us if you're there? Teď se ptá teda, jako, jestli tam s nima někdo je. Doufám, že ne, na yes. Wait a minute. Yeah. I didn't do anything. It's moving again. To dělá tenhle ten blondiák určitě. Hold on. How's this happening? Are you moving it? I swear, it's just moving. Holy shit. Help? How are we supposed to help? I don't know. What does it mean? We need to know who it is if we're supposed to help them. Někdo žádá o pomoc? Who are you? Oh. Here it goes. Okay, S. I. S. C. E. R. Sestry. Sister. Sestra. Sister? Oh. Who's sister? Oh, come on, is this for real? Shut up. Ask me sister. Josh, ty se ještě ptáš, čí sestra. Yeah, okay, well, which sister is it then? Ashley, ask who it is. Děláte si prdel. Jaká to může být, Hannah nebo Beth? Já si myslím, že ta Hannah to tam měla takový, tyjo, ta Hannah určitě. Who are we speaking to? Hannah? Is that you? Já to věděl. Oh god. This is messed up. Josh? Ty nečumíš, co? Fine. Are you sure? Because we can stop. No. Čau, Palu. Dude. It's cool. I want to hear what it says. Ono tam je furt, ty vole, to Gran Turismo, ne, ty vole. Think about it. Pardon, lidi. Teď už jsem to přejmenovával do prčic. Teď už je to přejmenovaný. If this is actually Hannah, I mean, we can find out what happened that night. Josh, I can handle it. Okay.
Let me think. Ty vole, mám se jí omluvit za ten blbej prank? Asi jo. Hannah, if you can hear this, like, really hear this, we all want to apologize for what happened. It was stupid and mean and... Ty debile, vole. Chrissy. Tohle není prdel, vole, zahrávat se s touhle... Byl? I? Byl, co? Bet? R? Bet. I don't like this. Betrayed. What does she mean? Betrayed, co je betrayed? Nevím, co je betrayed. K-I-L-L... Zabít. Co za... Killer. No, killer. We didn't kill them, it was just a prank. Jo, jakože jsme jí zabili. Aha, hovno, nezabili. Guys, what do they mean? Když lehce umíš anglicky, tak to jde. Zeptej se, co se stalo, jakoby, nebo co se jim stalo prý údajně. Kdo tě zabil, jak jsi zemřela? Když se zeptám, kdo tě zabil, tak řekne, že my, takže spíš, jak jsi zemřela. Okay. Okay. How did you die? Hannah, what happened to you? Co se s tebou stalo? L? L? I? Li? B? Library. Maybe there's something in the library here? B? R? O? O? Proof. There's proof. In the library? Uá, do prdele, co je, vole? Holy shit. Chris? Tohle to není prdele, já jsem jim říkal, ať se nezahrávají s tou desničkou, vole. I don't know what's going on. Listen. I don't know if you think messing with me is somehow going to help me deal with my grief or whatever, but this is not cool. Josh, no. Nevím, co říkal, prostě, že to není fakt v pohodě. Calm down. It's not Ash's fault. I don't need this right now, okay? You guys are full of it. Je z toho nějaký rozhozený, no, nedivím se. Ah, man, I mean, he'll be okay. Let's just give him time. Myslíš, že bude v pohodě? Hello. That was crazy. The pointer flew right off the table. A že to odlítlo prostě z tý. I wasn't faking anything. We should do what it says. We should look in the library. Že to určitě nebyl podvod nebo tak jakoby. No, tak tady hon ta ztracená, ne, já za ní nejdu. Jess. Ty vole, to je nějaký hodně divný. Jestli to je zase skurvený prank vodní, ty vole. Tak pokračujeme. Jessica. Jessica. Oh, Jess. Buddy. You in there? Jess. Where did you go? This is not funny. Whoa! Beach. Where did you go? This not funny. Whoa! Pičo, vole! Scared blue out of my jeans. What the hell is that doing in there anyway? Jaký kretén, vole, tam dává takovýhle pasti, vole. Jess? Hun? Light of my life? Světlo mýho života? Ah! Další píča, vole, tě do prdele, ty Jessica, skurvená, debilní, vole! Uah! Světlo mýho života? Ah! Další píča, vole, tě do prdele, ty Jessica, skurvená, debilní, vole! Uah! Jo, nebylo to dobrý, vole, ty krávo, vole, debilní, vole. I was scared, Jed. You can't just jump out at somebody. Já měl stejný ksich, Jessica, ty vole. I'm sorry, didn't scare you. If we send that to anybody, I'm what? Gonna kill you. I didn't know you had such a cute little ladylike scream, Michael. Guess you never really know someone until you've scared the pants off of them. Dobře, vyhrála si, vole. All right, fine. You win. It's not a contest. But I do win. Every time.
Aha. No jasně. Hej, zase nás někdo sleduje. Červený oči měl i ten, co zabil tamtej, vole. Ale to není dobrý, teď je úplně za náma, ty vole. Otoč se, je za náma. Jdu správně. Nevím, co to je a nechci to zjišťovat. Nevím, co je to za zvuky a nebudu to zjišťovat. Squirrel? Veverka, že by to byla, ty magore, takovýhle křeky veverka vydávat. Ty si upad. To nebylo dobrý. Ne. Hello? Someone there? Někdo tam je, ano. Dobrý. To ještě šlo. To nebylo takové kací. Tady bude lékačka jako prase, vole. Už to vidím podle kamery. Charming. It's everything you described, Michael. Zase krásný baráček. I love it. Yeah. Jako dovnitř mám jít? Super maska. Já jí dám, vole. Nebrač, blondýno, vole. No, no, do not. Oh my god, Jess. Do not be laughing at me right now. Revenge is mine. Oh no, that is not fair. Turnabout is fair play, my good lady. I just scared you, I didn't soak you. Hey, I will do everything. To je jedno, já ti vyděsil taky. Ty jsi spadla, to je blbost. You better get cooking. Do not underestimate. Že jsem lepší ve vaření, to nevím. Strašení mi jde líp. Přesně tak, karma je rychlá. Karma nečeká. Karma je instantní. Uá, do prdele, co zase ty vole skáču, ty kreteni. Vole, debilní zvířata. Uá, do prdele, co zase ty vole skáču, ty kreteni. Vole, debilní zvířata vyvrdaný, vole. Proč jsou v lese zvířata? Zase něco tady řve jako svině. Já tam jdu prostě rovnou. Ale co zabilo toho? Co ho to zabilo? To je příšerný, to vím taky. Ušetřit ho, ty vole, to by bylo spíš blbý pro to zvíře, toho to se trápí. Hey. I'm gonna make this quick for you, okay? Oh, no. Okay. Okay. Geez, how do I
I can't watch this. Okay. Tak na to nekoukej, blondýno, okay. Ale prostě ty vole lepší, než aby se to zvíře trápilo. Fuj. Tohle to je hodně hnusný, co to proved. Hej, kam to zmizelo? To nevím, co to sakra bylo tak tý, vole, blondýno, myslím si, že jsem tak chytrej. Radši riskantní, dělej, rychle hlavně do prdele. Já jsem to teď asi podělal. Ty vole, ono to je o rychlej reakcí. Dělej, vole! Blondětá krávo, vole! A v jaký jsme to chatě? Jako to vám... To jako dobrý, že se vloupáte do cizí chaty? No, už se neužijou, vole. To nebyl medvěd, vole, to určitě nebyl medvěd tohle. A teď jsem zvědavý, co vole. Počkej. Really? Okay. Well, this isn't the internet, Jess. Right? This is real life. Co si internet počkej? Jo, jakože, jo. Že na internetu dokáže medvěd otevřít dveře. On říkal, že si jistý, že nedokáže otevřít medvěd dveře a ona odvětila, že na internetu jo. This is not the cozy chalet I was promised, Mike. Yeah, it's a bit drafty or something, right? Well, there is a fireplace. What? We don't need a fire to heat things up. Michael, I am a lady and a lady needs a proper romantic setting. Okay. Co zase ona má s romantikou? A jaká dáma, ty vole, lady, ty zrovna dáma, ty vole. Right, it'll get plenty toasty once we're revving up against each other. Mike, yeah. Fire and mood lighting. Yes, my lady. Jako koukám, že je vůbec nesere, ty vole, že jako jsou v cizím baráku, ty vole. V nějaký cizí chatce. Jako vůbec nou problém, vole. All right, logs are ready to go. Just need a match. Oh, Jess. Já si myslím, že se to ještě bude hodit. Už jsem jí vidět, jsou dost. She'll never understand what we have together. Nějaký zápalky někde. You're lighting a fire, Michael. Shit. Fuck, Mike. What? Oh, crap. What?
Where is it? What? Co hledáš zas? Gone, Ian, he's gone, okay? Just slow down, what is gone? My freaking phone, Sherlock. You can't find it? Crap, no. Je, ona hledá teďka telefon, tyjo, typy. Já to nebudu říkat, ještě pak by byl nějaký. I can't lose my phone, my parents will kill me. You can always get a new one. Že jí zabijou prý rodiče, protože ho ztratila. Tak prý teďka jdeme hledat ještě telefon pecka. Můžeš ho hledat u medvídka, jestli chceš. Teda u toho, co si myslíte, že je medvídek. You hadn't gotten me completely soaking wet, trying to scare me. Kind of a dick move. I'm sorry, Jess. Probably fell out in the water and doesn't even work anymore anyway, so whatever. Ježiši, ta je hotová kvůli telefonu. Looky, looky. Who's gonna fire up some nookie? You've been dying to use that line since we got here, haven't you? To je jenom jedna sirka, jo. Man one, fire zero. Ty vole, teda, jestli se takhle rozhodí každý oheň, tak to je hustý. Já to ještě takhle nezažil. What comes next? I think... Well, I wish we had some booze. If I'd have known that ahead of time. I don't know, I'm kind of just... Am I doing something wrong? No. I mean, I thought you were one way, but you're kind of another way. Does that make sense? It's not your fault. Jess? Počkej, to se jako teďka chceš jako rozejít, nebo co? Whoever you think I am, well... Jakože mluvíš o tom, že se cesty nějak jako rozkázejí. I will show you what you need. Well, I am liking your confidence. Mike, the shutters. What about them? Close them, please? There's just no one out there. I feel like someone's watching us. I don't like it. Yes, really. It's fine. I really don't like it. Okay, shutter it is. On je totiž opravdu dokonce někdo sleduje to. Ona nemá jenom pocit, vole. A já k tomu oknu nechci jít, ale co se dá dělat? Shutters are shutted. Now, where are we? I'm sorry. Co zase máš za problém, vole? Takže chrápat s tím frajerem nechceš, vole, frajerko. Keep this up and... What? Keep what? Look, I act all super confident and like a total sexy babe and everything, but underneath, I gotta be honest, I'm really kind of insecure. Say insecure. Jsi super hot, ty vole, víš jo. Hraje si s tebou, debile, sed na ní. Oh, come on. What? Don't give me all this scaredy cat little girl BS. It's true. Sounds complicated. Well, maybe I'm complicated. Great. Ty jsi celá komplikovaná. What? I thought you were a what you see is what you get sort of girl. What's that supposed to mean? That I'm easy? No, I mean, just that you're not complicated. Oh, Michael. You're kind of a dick, you know that? Part of me wishes you weren't kind so of sweet. A dick, ty vole, tomu nadává, ne? Ty vole, jestli nejsem idiot. Žádný líbačky nebudou, bez tak vás někdo vyruší. Čum na to. I am definitely ready to be handled. To říkám, čum na to.
To má něco dočinění asi s tím butterfly efektem teď. Takže všem, co nebylo ještě 18, odejít. Tak odvážný nejsem, vole, frajerko. Ty si myslíš, že jako mám koule z ocele nebo co? Já nemám koule z ocele. Rozbitý okno, už to vidím. Dobrý, já to nemusím dál, ne? Dopadám. iPod. It's your phone. Aha. What? How is it my phone? To by mě taky zajímalo, jak je možný, že je to její telefon. Came through the window. Přišel oknem. Dobrá odpověď. Oh. Damn it. What? Those goddamn assholes probably followed us out here to fuck with us and just when we were getting down to business. Jo, ta je nějaká nastartovaná, ty vole. Hey! Yeah, pricks! That means you! I know you're out there! The fuck are you trying to do? To není dobrý, to není dobrý! Ty krávo! Blondiatá krávo! Jak po technický stránce za to můžu? To není... Já mám po přítelkyni. To není... Já mám po přítelkyni. A sakra. A sakra. A sakra. Zbavil jsem se aspoň otravný blondýny, to je dobrý. Josh looked really freaked out at the séance. Yeah, I mean, he looked like he was keeping it together, but... Do you think we shouldn't have mentioned his sisters? I mean, it's why we came back up here. Yeah, but not to, like, have a séance. Maybe we went too far. Jakože jsme zašli moc daleko, no už se... Okay. I think so. Look. What? There was something in the box. Poltergeist, what is that? Ale poltergeist nám objevil nějaký tlačítko. That's a good question. Should I push it? That's what buttons were for, I guess. Jasně, je tam tlačítko na tajnou cestu. Musíme to zmáčknout, to jinak se to nedá. To musíme prubnout. Jakmile je před váma možnost tajný cesty, jděte tam, nic vám tam nehrozí. Leave it to the Washingtons to have secret passages in their house. I mean, maybe they didn't even know this place is super old. So, should we take a look? No, jasně, tam je ty vole tmavá ulička, půjdeme se tam podívat, logika ty vole milion. Ale někdo byla pavouk, nesnáším pavouky. Whoa, is I will take them and bleed them like pigs and rip their soft white skin off. Takže já je... I will take them. Vzal jsem je and bleed them like pig. Bleed nevím, co je možná jako podříznul jako prasata.
Odříznu mu jako prasata and rip their soft white skin off. A stáhnu jejich bílou kůži dolů. Zaslaných 16 let, I voted for pretty. To poslední nevím. Hana a Pat. Oh, what the fuck is this? Holy cow. Now, Ash, I don't want to freak you out, but look at this. What? Chris, what is that? I think this might be what the spirit board wanted us to find. The clue? Yeah, it's a letter. Let me see it. It's a threat. Chris, this is serious. We need to find Josh right now. Tohle to je hodně divný. A vůbec nevím, kam mám teď jít, jako... Počkej, vole, co je? Tak jsem asi ne. Jasně, jen tak se otvírají dveře v baráku. What was that? Budeme odvážný. No, tak už nejsem tak odvážný. No. Proč je ta kamera tak blbě? Do you think someone was Lucy, vole, Indián. If so, that would be really Další Indián. Ten barák je čím dál hezčí. Jo, a co to je tady za místo? So, I've just been thinking about something I saw earlier with Sam. What? Že je tady něco, co viděl dřív? There was like this wanted poster, like full on western style, you know? So? Nějaký, and no, plagát. Sam really thought there was someone following her around. Jo, to so, mluví o tamtom. So what you're saying, there's some criminal up on the o mountain? O tamtom plagátu. And then I found that crazy psycho letter. Chris, if this is your way of trying to make me feel better, you're fired. You hear that? That was Josh! Coming from the kitchen. Josh! Josh! Yes, yes. Coming, hold on. Ashley! Ashley, what's going on? Let me in! Ashley! Vole! Vole! Jestli je to zase jenom nějaký pojebanej debilní prank. Ash! Hua! To jsem viděl přece v tom, vole! V té představě! Jestli je to zase jenom nějaký pojebanej debilní prank. Ash! Hua! To jsem viděl přece v tom, vole! V té představě! Ale nebyla. To se tamhle ten debil. Zdravím, pane doktore, dlouho jsme se neviděli. Co máte pro mě novýho dneska? Pojďte pokecat. Já už se na vás těším. Vy taky. Koukám, že to máte ve očích napsaný, jak se na mě těšíte. Zase nějaký obrázky lidí. What do you have?
nevím. But maybe you don't like them as much as you pretend to. Pretend. Well, this is an exercise in honesty. Tell me which person from each pair you like the most. Take your time, your answers are important. Která z, jako z těch postav se mi zamlouvá víc? Koho preferuju víc? No tak rozhodně ty vole, Josh se mi nelíbí od samého začátku, má prostě divný oči. Emily je namyšlená kráva, vole. A ještě šla hned ty vole první chvíli za ex, vole. Ashley je takový to vole, taková ta ty vole, taková ta... Bych řekl, taková ta uzavřená holčina ty vole, za to Chris ty vole, to je ten vtipálek vole, s kterým by musela být hrozná prdel, na jednu stranu mě sere ty vole, protože ty jeho pranky ty vole mě tady za chvíli hodí jednou ty vole do toho stropu. Ale... Ashley nebo Chris? Mike mi přijde taky jako blbeček, vole. No ale Jessica je tak, jako koho mám tady. To radši ty vole Mike než tu Jessica, ty vole. Proč zase tak blbě čumí? No tak jako asi spíš toho divnovokatýho, vole. Teď to samozřejmě bude vědět, že jsem chlap, vole, že vybírám furt, vole, chlapy. No tak tady je to jasně Ashley, vole. Co, vole? Tell me, in this little game you're playing so diligently, no. Who is it that you most dislike? Koho nejvíc nesnáším? Z takhle těch dvou je to určitě spíš Jessica. Jess is cute, perhaps a little stupid. Little stupid, but you don't need to worry about her now when she's out of the way. Just nemusím se o ní bát. On má ně... zaměřit se na ostatní, ale... Já vám říkám, že tyhle ty volby, co tady učiním u toho pitomýho profesora, nebo co to je, tak mají co dočinění s tím, jak bude celý příběh dál pokračovat. Ono to má nějak ty vole totálně něco s tím dočinění. On prostě tyhle...